Сцена, а? Что придела? Пошли, да. Ты пичо. Dark Slide. Ty jsi zoufalý? Nejsem ještě dobrá na 4 pokusy. Hej, tak ale otoč se, vole, to se neotáčí, kámo. Hej, tak ale to prostě neotáčí od celý, vole. Flexík, vole, dřepík, vole, a... Tak ale tak ty sám vidíš, vole, že jsme to netočili. Hej, holka, hej, to bych to byl dobrý pokus. Já se bojím tou přední nohou, kámo, hrozně. Tak já mám otázku, pane, proč jste to ještě neposlal? Já nevím, protože ty schody, vole, to, tam dáváš vždycky ruce. Je ti smutno z toho? Hej, tu píči, mě už to nebaví, vole. Hej, kámo, půjš, aspoň tam skupu. Spověď. Ahoj, kamarádi. Chci jenom říct, že skateboarding je skurvená zábava. A nedělejte to, vole. Na hovno. Třeba, vole, nadělejte. Co žiješ? Bolí to hodně? Strašně, kam. Já to ještě šáhnu, jo? Nešáj na to do píči. Ej, kam, tak když chci říct o dva vazy, vole, a roztrhuj se. A bude to v pohodě? Jo, bude to v nejlepší pohodě, budu dělat, vole, double back flipy z místa. Co ty za to můžeš? Kdo jiný? Kdo jiný? Nedám to, kámo. Fakt se nechce brečit. Nemám energii. Yes, to bylo lovely. A ještě na majky, no pojď. Hej, já už... Dom! Hej, tak vole! Tak, maličko! Do pekla, cecku, vole! No, ty jsi čurá, už to pojď. No. Kdyby s váma agresorama, tak já jsem furt nervů. Do prdele! Yes. No. O, oh, kámo, do manuálu, to bude ještě lepší. Pojď, drážko. Do prděle! Do prděle, vole! Počkej, jdi natáčení s tebou, Zuzka, z toho, že ležíš na zemi, já tě natáčím, kámo.
Yes. Yes. Dobrý. Proč? Hej, tak do píče. Ne. Hej, do píče. Pičo, vole. Jsi debil, ne? Jo! Ale černá... Ale černá, to je barva. Kámo. Ha, ha, ha.